máš hubu, ty Řekni tady nespala. Ne, já jsem měla zavřít oči. A nespala jsem. A měli jsme tam tak půl hoďky, vole. Já tomu nevěřím. Byli jste tam 2 hodiny. Byli jste tam do půl šestý. Od půl čtvrtý do půl šestý, 2 hodiny. Říkej mi, že si od půl čtvrtý do půl šestý měl jenom zavřený. Ne, Ne, já jsem Jo, my jsme jí zacpali nos. šáhali jsme na tebe, dělali jsme úplně cokoliv, prostě jsme tě zbudili a ona ty nic, prostě furt ty jsi ležela. úplně spala, prostě, Jo, úplně a mrtvá. furt dejchala, ne? Po dlouhý době jí ho pustíme. Ale ty taky ne. Fakt, ty jsi byla úplně jak mrtvola. ty. Pak jí ona tvář za nohou. Drž hubu, ty pičo. hej, ty vole, ale Ty vole. ty mě hrozně připomínáš Pavla, ale šíleně vyskota, to je úplně on, i gesta, všechno ty vole. Vyskota. Oj, ty To je úplně má osmý. Koryťák. A jak mluví, úplně všechno. Jo, koryťák. Ale úplně všechno. One love, man. Welcome to my life. Já mám tobě. Dorotita, ty vole. No. Tak vy, tady sice my, Adame, a když se nám to nebude líbit, tak je vyhodíme nebo ubodáme. podáme. Nožem. Nejde jenom mokrý, kurva. A to přilíkli. Tak je tu čas. Jo. Ne, kurva, ona nahrává, natáčí, nebo kameruje, nebo dokumentuje. Posledních študáckých dnů. Skočili do postele. A bylo strašně vyšetřilo. A ta To kráva... jste spali vy dvě. A neptal se, co bude dál. Vy dvě a přišli oni dvě. Jo. A ta kráva ráno si vzala všechny peřiny. Ona jsem měla 4 peřiny. Hej, sedni se mě hrozně znervozňuje, když někdo Se stojí. podívej, jak... Tak se divný. Pojď sem, Adame. Tak já jdu přes ten stůl, ty vole. Já to chci ukázat. Jo, ty vole, kurví mě šlo staré. Nikdo mi šlape nemohu. Jsem je. Na bohužel. Hej. Já jsem se Kamila, tak můžu být study. Já nebude špinat, když jsem to dala. Uni, to si děláte srandu, ty vole. Dáte. No do piče. To je naše zeď. O, to je skoro. Vaše zeď je na Hej, to hovno. máš mokrý, to je My jsme všechno No doufám, že to mám na... Určitě něco ne. Jo. Ale pijemné, jsem teda očekával. Pijem nebo žijem do piči. Tady nejsem na vejletě, ty vole. Ty vole. To tady nejsme na dovolený. Tady jsme ve u moře, ty Tady nejsme vole. u moře, tady máme nějaký povinnosti, ty vole, tak Teď píte, jsme ty nějakého vole. rybníka malýho, ty vole. Prdele. Taký lipno, ty vole. No tak... Ježíš, to tam bzučí, ty vole. Tyhle to je pořádná muzika, ne žádný hip-hop. No dobrá možná je, ale ne když takhle... Dobrá je po otázce, To je ty vole. nahrávka, ale jste se do toho řechtali. My máme tady třetí vodku už, ty Jenom vole. zaťukej. Já nebudu druhý toho kolo. mýho paňáka. Tam se mohou. Očekovat asi nějaký Chorvaty. Teď už slyšíme jenom, vole. Hele, jak se to bojí, ty vole. Hele, A bohuž pracku nateklo, víš co? Honzo nadrženej, tyjo, že je tady opět nějakého Chorvata, ale ono nic. Dobrý, tady to máš ještě. Adame, to vyleje. ale když se nám to nebude líbit. Co toho Adame? A ty vole, jak já si mám říkat? Damáčku. Dáme ne, dáme. Dáme, vole. Fandom. Ades Bades. Fanda. Žánkov Adam. No ale já ne... Máš ráda, když ti někdo říká Petro. Když mi tak říkáš. Petro. Říkáš mi Petro. Já. Že mi říká Petro. Říká. Já ti říkám Petruš. Že ti neříkám Petro. Mě neříkáš Petro, kámo, čas mi říkáš Broučku. Adame, jak mi říkáš? No jen Peťo. Tak si mi to radši vytomeš. Že ne. Peťo. V životě jsi mi neřekl Peťo. A ti říkám Petruš nebo Tak ne? Peťo tě neříká, protože nejsi na malý děti. Peťo. To mi. Peťo říkáme určitě Honzovi. Peťáku, víš? Někde mi. Hej, to A jsem tak říkal. Jak to mám říkat? Ades Jo. Bades. Ta Vendula mi říkám Vendy. Vendy Vendy Vendy. Zemanová. Ne, Vendula ta, Petr Segan. Já říkám, na Icku píšu Vendulo, ne? Hejte šátek. Díky mi Vendy, ty vole. Jak šátek. Jej se rádi řekne, můžeš mi tykat, jo. Tak se mi řekl, že jako z mýho zase pedofil, nějaký, no ty vole, tak jsi pedofil. No, až ty řekneš, že ne. Migrén. Hej, než ho bavím, že ty. Mami, já nejsem. Ty máš ještě jeden, ne? Teď jsem teprve donatel, vole. Já jsem Rafael, vole. Já mám ty